Prosím vás, teď se zrovna houpu. Díky tomu, že jsem uměla zapojit hyždový svál, břišní svál, měla jsem tady bezvadného poradce, tak je to příjemné lítat, jinak k tomu mám velký respekt a asi by to asi nebyl úplně můj koníček. Budu moderovat pořád Supermáma a ještě jsem v životě, byť jsem teda s dětma lítala hodně s kočárem, to myslím, jako že jsem hodně běhala a sportovala, tak jsem v životě nebyla s kočárkem ve vzduchu a to se mi poprvé v životě povedlo. Supermáma letí. Každé pondělí, středu a pátek ve 12.05 v televizi Metropol.